Těši, děkujeme. Korona pozdrav, dobrý den, děkuju. Můžeme takhle tady, takhle v pořádku? Já se to jenom převážím. Dobře. Omlouvám se za zpoždění. Tak jo, já si stoupnu takhle před kameru, za kameru, teda vy před kameru. Jste připravená, všechno v pořádku? Jo, tak jo. So, I'd like to talk about the analysis that... I'm sorry, can we please talk about the analysis of how European countries are helping the airlines? I'm sorry, what is the problem? Ano, ne, neřekli jsme v češtině, řekli jsme na tři témata a já reaguju na Twitter paní ministryně, kde psala, že Hospodářské noviny lžou, když tvrdí, že paní ministryně nemluví anglicky a proto se neúčastní těch videokonferencí s ostatními ministry financí. Tak jsem nečekala teda... To není pravda, že paní ministryně říkala, že Hospodářské noviny lžou, protože se... Hospodářské noviny lhaly v tom, že paní ministryně se neúčastní ani z toho důvodu, že nemluví anglicky. Paní ministryně... Já myslím, že tady psala, já ten Twitterový příspěvek hned najdu. Myslím, že tam má, že Hospodářské noviny lžou v tom, že neumí anglicky. Ne, nemá. A že nepotřebuje paní ministryně ani překladatele. Nemá. Obyčejná lež, v Bruselu hovořím zásadně anglicky, tlumočníka nevyužívám. Ano, to je pravda. Tak jsem myslela, že si teda zásadně anglicky můžeme pohovořit i to, tady. To už je druhá věc, ale pravda je, že paní ministryně v tom tweetu nějak nelhala, takže... A můžu se tady zeptat, proč reakce paní ministryně byla takhle odmítavá hned ze začátku? Reakce paní ministryně byla takhle odmítavá, protože pravděpodobně to považovala za nějakou nedůstojnou provokaci, což popravdě řečeno malinko je. Klidně se to mohlo vzít jako důstojné obhájení a vlastně důstojné vyvrácení toho, co psali Hospodářské noviny. Tak jsme to mohli vzít taky, tak jsme to možná i my brali. Paní ministryně se určitě důstojným způsobem obhájí, ale rozhodla se, že ne, určitě v tuto chvíli tímto způsobem. Dobře, tak já vám děkuju za váš čas i tak. Díky. Není zač, naschledanou.